пшеницы. Bramovice. Konec. Takže když teď jste viděli cestu do Bramovic, tady je moje škola. A omlouvám se, že jsem v autobuse nemluvil, protože v autobuse se mluvit nemůže. A tady je naše škola. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli jo, tak dejte like. Za týden by jsem chtěl 5 lajků. A až dáte těch 5 lajků, tak natočím nějaký speciál. Takže u Dáša, čau!